Florbalový elevové z tělovýchovné jednoty Městského domu dětí a mládeže Ostrov absolvovali v sobotu 22. listopadu druhý turnaj, tentokrát v Sokolově. I tentokrát podali skvělý výkon a oproti turnaji v Ostrově si polepšili ještě o jedno místo. Zaslouženě vybojovali stříbrné medaile. V turnaji dokázali vyhrát 5 utkání, hořkost porážky ochutnali pouze jednou. A to proti týmu FB Hurikán Karlovy Vary Modří a navíc prohráli o jedinou branku. V ostatních 5 zápasech soupeře doslova převálcovali a vstřelili celkem 51 branek. Na druhé straně je třeba pochválit i obranu v čele s brankářem, který obdržel v 6 zápasech pouze 11 gólů. V tabulce elevů vede tým HB Hurikán Karlovy Vary Modří. Tělovýchovná jednota Městského domu dětí a mládeže Ostrov je na druhém místě se ztrátou 6 bodů. Třetí Chodov ztrácí na naše florbalisty bodů 9.